Ahoj děti, strana nadepsaná U, prázdný obdelník, je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Hmm, trošku. No, tak. Přečti a napiš do řádku. Takže budete zase opisovat, ale v řádku. Nejdříve si přečteme, co budete opisovat. První slovo je úla a druhé pusa. Slovo úla opíšete sem a ještě jednou sem. Slovo pusa opíšete sem. To asi zvládnete. Já si myslím, že ano. Přerušte video a nezapomeňte, ostře ořezaná tuška. Výborně, zvládli jste to, tak já ukážu tady řešení. Tak na začátku byla ula a vy jste ještě jednou napsali. Ano, dodrželi jste tady ty rámečky, mezery jste neporušovali a ještě jednou ula. Potom pusa, mezera a opět slovo pusa. Máte to také tak? Výborně, takže jste zvládli obsat do řádku slovo ula a pusa.